Hezký den, vážení přátelé. Vítáme vás u 9. dílu nového vzdělávacího programu s názvem Resurgimento Challenge, který naleznete na www.životbezhranic.cz. V tomto 9. díle s názvem Strach a jak se jej zbavit se naučíte 10 kroků, které vám pomohou zbavit se strachu nebo je přinejmenším umenšit. Co je to vlastně strach? Strach je pocit či emoce vznikající jako reakce na hrozící nebezpečí nebo náš předpoklad tohoto nebezpečí, který nás svazuje, poutá naše nohy, zamyká naše ústa, nutí nás krčit se. Strach rozlišujeme na vrozený a naučený. Účelem vrozeného strachu je nás chránit. V ranném věku našeho života například před pádem z výšky, před hlasitými zvuky a podobně. Naučený strach nemá žádný účel. Je výsledkem chybného způsobu myšlení, nedostatečné sebedůvěry, nesprávně vyvozeného vnímání vlastní hodnoty, nesprávně pochopených příčin a následků. Naučeného strachu je potřeba se zbavit, protože jen tak budete moci plně roztáhnout svá křídla a dotknout se svého skutečného potenciálu. Jakmile tedy kliknete na link níže pod tímto videem, dozvíte se 10 kroků, které vám umožní strach překonat. Nečekejte tedy již na nic a běžte si přečíst plné znění celého 9. dílu. Přeji vám hezký den.